Ještě jednou, moje jméno Libor Navrátil, pracuji jako konzultant managementu a 6. rokem pracuji také jako obchodní marketingový ředitel stavební společnosti Staffing. A já když jsem přemýšlel o tématu na ten workshop, tak jsem si vybral odměňování ze 2 zásadních důvodů. Jednou už trošku tady předeslal pan Nerud. Podle mě odměňování zásadním způsobem lidi motivuje k tomu, aby něco dělali, ale také, aby něco nedělali. A my si musíme rozhodnout, co to je to, co mají dělat, co nemají dělat. A druhý důvod, ten je úplně nabílední. Bavíme se o službě zákazníkovi. A služba zákazníkovi na jedné straně máme asi přinést nějakou spokojenost zákazníka a podobně třeba dobré reference. A na druhé straně samozřejmě jsme soukromí subjekty a potřebujeme tam i taky zisk. A odměňovací systém jako takové, jako jeden ze základních položek rozpočtu téměř každé organizace, samozřejmě zásadním způsobem může pomoct tím, jak ten zisk vyprodukovat. Teď odkládám hodinky, mám vyčerpanou minutu, tak prosím vás, vydejte mi, zbývají 4 minuty. To, co vám chci tady ukázat, je systém, který asi už 5 let rozvíjíme v té firmě, kde pracuji jako ředitel. Ten systém nám pomohl tomu, že v době, kdy řádila stavební krize, tak za těch 5 let přibližně, kdy bylo stavebnictví v poklesu, tak firma proti tomu 3krát vyrostla. Neříkám, že samozřejmě jenom díky systému odměňovacímu, ale ten odměňovací systém tím zásadně pomohl. A já vám chci ukázat krátký příběh toho, jak se dá odměňovací systém nastavit tak, aby ta firma vaše vyrostla. Na 3násobek, 10násobek, to už záleží na vás. Tady jenom nakousnu jednu věc a zbytek rozjedeme potom ve workshopu. A ta věc je, asi všichni znáte odměňování fixní složka, pohyblivá složka. To není nic světoborného. To, co my jsme udělali, my jsme si pouze lehce tento systém základní fixní a pohyblivé složky upravili na 2 pohyblivé složky a řekli jsme si tu zásadní informaci, chceme, aby každá z těch 3 složek, které vzniknou, to znamená ta fixní, pohyblivá první a pohyblivá druhá, tvořily přibližně 1/3 celkové mzdy zaměstnance. Což má za jeden důležitý důsledek, ve chvíli, kdy ty lidi neberou pohyblivé složky mzdy, tak v podstatě jdou domů se mzdou, která je neuspokojí naprosto, která nestačí na jejich základní potřeby. Což asi znáte u obchodních modelů. U obchodníků se to dělá docela běžně. My jsme ale se rozhodli, že tento systém zavedeme na všechny zaměstnance napříč firmou. Samozřejmě s jistýma modifikacemi, jak jednotlivé pozice fungují, ale dali jsme to na celou firmu. A důsledkem se stala ta obrovská motivace lidí, kteří si prostě řekli, dobře, tak já, abych si vydělal, musím udělat něco pro tu pohybovou složku mzdy, ale když to udělám víc, tak si naopak vydělávám téměř 2násobek, než je zase průměr těch jednotlivých pracovních pozic na trhu. A to nám nastartovalo takovou motivaci lidí, že jsme skončili, jak jsem vám říkal, asi 3násobným růstem v době stavební krize, kdy všichni brečeli, že není práce. Systém lehce jenom naznačím a slibuju vám, že když přijdete na workshop, tak ten systém trošku spolu rozpracujeme na konkrétní pozice a taky vám slibuju, že když přijdete, tak si zkusíte vymyslet, jak by to mohlo být u vás. Protože ten příklad náš je samozřejmě náš konkrétní příklad, ale ta vaše situace bude trošku jiná. To, co se liší možná od ostatních odměňovacích systémů, zvlášť u těch obchodníků, je to, že když my jsme si řekli, dobře, tady bude nějaký fix, v tomto příkladě je napsané 40%, tady budou 2 pohyblivé složky, tak my jsme si řekli, že ty 2 pohyblivé složky rozdělíme a ta první vůbec není závislá na tom, jaký zisk ty lidi tvoří, nebo jaký obrat tvoří, nebo kolik přišlo nových zákazníků. Ta je navázaná naopak na něco, čemu já říkám interní spolupráce, neboli chcete-li na to, jak navazují na sebe jednotliví lidi ve firmě, nebo chcete-li na to, co říkal pan Nerud při zahájení na týmovou spolupráci. A my tam sledujeme, jak ty lidi spolupracují a pokud se jim to daří, tak tady mají plnou další vlastně 1/3 své mzdy. No až v té druhé složce nastupuje zisk. A ještě k tomu všemu my říkáme, dobře, zisk je krásná věc, to samozřejmě podnikání potřebujeme. Ale když u toho zproměnutí naštvete zákazníky, tak se vám to dříve nebo později vrátí.
Takže my ještě říkáme zásadní podmínku, aby ty si dostal plnou mzdu, včetně všech svých odměn, ty musíš taky ty zakázky spravovat takovým způsobem, že ten zákazník je spokojený. To znamená, že přijde dobrá reference. Takže my celé tyhle dvě složky ještě potom buď krátíme nebo násobíme, když to zjednoduším, prostě vzniká tam buď bonus nebo malus za to, jaký reference z těch zakázek vzešly. Důsledek tohohle je to, čemu já říkám fixátor chování nebo fixátor firmní vize, chcete-li. To znamená, když vy řeknete ve firmě lidem, je nutné, abyste spolupracovali, je nutné, abyste nosili dobré reference. A v odměňovacím systému, ale největší odměnu má s prominutím sobec, který nemyslí na nic jiného, než na to, jak na tom co nejvíc vyvážit na té konkrétní zakázce, tak tvrdím, že se vám ta vize nikdy nepovede zrealizovat. Jo? To znamená, vize, aby se mohla zrealizovat, musí se konkrétně promítnout do systému. V tomto případě teda odměňovacího systému, ale mohli bychom se bavit i o jiných. A to je to, co vám chci ukázat na tom workshopu. Jak konkrétně vaše vize, managementu, majitelů, promítnout do odměňovacího systému tak, aby se skutečně zrealizovaly. A kdybyste chtěli individuální konzultaci, jenom si o tom popovídat, sedím vzadu před věšákem. Děkuju. Děkujeme.